Takže čau lidi, já jsem Chronci, já vás vítám u mého prvního nebo druhého random vlogu. Ano, a teď vám chci říct, že jsme konečně přesáhli hranici 10 odběratelů, takže máme 15 odběratelů, jupi. Jsem fakt za to rád. Moc děkuju, že nám dáte odběry a nejmenovaný energy drink, na který ani jsem nechtěl dělat ochutnávku, protože není licencovaný, takže to nemá cenu na to dělat ochutnávku. OK, teď se tady vypadlo. Sakra, mi tady trošku padá tablet, takže to taky není moc ideální, tak teď je to lepší. Pána lampičce danej, kvůli tomu, abych vám neukázal tu reklamu, kdybychom nebyli, aby ta reklama byla pěkně vidět. A já pak za vás moc rád, no ne za vás, ale no prostě za vás, co teďko nás začíná, že to jste odebírat. Moc vám strašně děkuju lidi, hodně a děkuju a samozřejmě dělat pro vás co nejvíc, aby jsme měli těch odběrů a lajků víc. Každopádně, že budeme taky natočit nějaký challenge, za to je takovýhle přesálý hranice a já mít 20 odběrů, tak samozřejmě si těšte na Jelly Beans Challenge, anebo na vše možné challenge. Na ten se fakt těším. Jo, myslím, že bychom mohli taky natočit jako i Ask, to by taky nebylo vůbec špatný a další. To nezačnu, to jsem natočil první Ask a já bych mohla začít i další, takže to se taky každopádně udělá. Já jsem vycházet celý. No, teďka budeme pomalu pracovat na projektu, co bude neděli nebo sobotu. Na to se taky můžete těšit, až vám nebudu říkat, o čem to je, protože to jsem oznamoval, ale nebudu vám to říkat. A chystám se dělat i náramky svoje a energy drinky. Právě proto to zakrývám a vy už víte, co tam je. Ale tam ukazovat fakt nebudu, takže za to se můžete těšit příště. Ale já jsem ho koupil, takže vy to prostě víte, co tam je, ale já vám to prostě neukážu. Zemtex to samozřejmě není patrně licencovaný, takže ten nebude. Energy drink není licencovaný, takže už jako dá se říct, že je, ale málo kdy ho vidíte. Jako já jsem teda už viděl hodně v obchodech, ale no prostě jedinečně se prostě vyrábí a prodává. Takže no zase ho mám poprvé a dobro. Ne, nebudem za toho, do toho ochutnávku nebudem. No. Já jsem teda chtěl ještě natočit dneska nějaký let's play, což jako ten Eurotrack Simulator 2. Ten sice nějak jako neměl náladu, takže fakt není. Já jsem teda chtěl natočit tu pondělek, takže to bylo asi včera. A byl poděláku. Takže to jsem teda nenatočil, takže se to omlouvám vám, kdo na něj čekal. A samozřejmě máte si dát někdy jindy. A na GTA San Andreas to se trochu blíží, ale to ještě jako svat nebudu. Ten projekt bude se i na GTA San Andreas nebo v GTA 5. Takže to teďkon jsem prozradil trochu, ale nic to ještě vůbec ani nevíte sami, co to bude, takže. To ale mohl bych vám říct scénář, ale to spíš ne, protože měl samozřejmě nějaký společně, nevím, nějak promyšlený, ani jsem to tady kdo ještě neříkal, takže to si budeš taky muset jako udělat, takže tohle mám fakt prostě nechci. Jsme tím dneska asi natočíme spolu random vlog, ale to se fakt ještě uvidí. Takže se fakt za těch 15 odběrů rád. Vám, kdo nás odebírá, tak velký plus a dík. Vás všechny oznámím, akorát se nás musím přečíst, kdo mi tam všechno odběr. Takže já samozřejmě sám nezjistil, když mi napište do komentů něco. Jo. Tak jsem koukal na tu zeď, vím popsanou. Ještě jako fanoušci nový, kdo mě sleduje, nebo Tigera na TV Mix nově, jako, tak, ale víte co, já zvolám Tigerovi. Kámo, to bude prdel. Ne, nebo že bych mohla neohla. To je fakt super telefon, že lidi. Já si taky myslím. To je úplně iPhone 6. Ne, není to iPhone 6. Tiger. Takže se na to. Čekejte. Sakra, to byla schránka. No tak nic, no, tak někdy příští prej.
Tigre, upozorňuji tě, jestli nedáš tu schránku pryč, tak končíš, kecám, co znamená. Ty energy drinky to taky zasahují do toho projektu a to jejich jméno si taky dozvíte přímo v tom projektu. No samozřejmě my jsme to vyrobili, ani naše logo tady fakt nenajdete. To si do teďka mysleli, ale fakt ne. Taky dobrý nápad, že by se taky mohli někdy udělat své energiáky. No to jsem už říkal. Ale jakože, to teda zatahuje, ale vůbec to nic s náma nemá společného. Takže Tiger to není, Chameleon to není petelně energiáky, jenom Tiger dělá energiáky, ale jinak to, nic s Tigerem to vůbec není společné, ani ze mnou. Jsem ale mám ukázal to jméno. Takže, já jsem vám pomalu rozloučil. Jestli vám teď to líbilo video, jestli teď to video vám líbilo, nezapomeňte video ohnutí lajkem. Jestli jste nám ještě nedali odběr, tak máte tady tlačítko odbírat a tady taky. A prostě čau. A samozřejmě bude ten projekt, ten si dozvíte až potom. Čau.